Nyní už víme, co to obecně kongruence je, jakým způsobem v té kongruenci počítat a teď si to zavedeme trošku formálněji. Tedy podíváme se na tu kongruenci jako relaci ekvivalence, tedy kdo z vás má za sebou relace a tím spíš ten speciální typ relace ekvivalence, tak bude vědět mnohem lépe, o čem teďka budu hovořit. Kdo z vás to nemá za sebou, ani to nechce mít za sebou, tak můžete ten kurz vynechat a jenom se snažit pochytit, co zhruba tak asi budu říkat. Tak my většinou, když jsme měli ty příklady, tak jsme třeba řekli, počítejme modulo 5 a určitě modulo 5 výsledek, já nevím, 156 x 231. Třeba, řekněme, že tohle bylo to naše zadání. Takže měli jsme nějaká čísla, já tam přidám ještě minus 5 třeba, měli jsme nějaká čísla, nějaké operace s nimi a nás zajímal zbytek toho čísla po dělení pětkou. Teďka formálně by to pro nás v podstatě znamenalo, že my se nacházíme v nějaké struktuře. A ta struktura se většinou v případě třeba modulo 5 označuje jako Z5. Tedy dám z jako celá čísla a index 5, protože tím myslím zbytek podělení pětkou. Jinak můžu mít obecně úplně libovolně nějaké zn, kde n je nějaké přirozené číslo. Třeba v tom případě z5, my víme, že když dělím pětkou, tak jsou v podstatě tyhle možné situace. Zbytek je 0, zbytek je 1, zbytek je 2, zbytek je 3, zbytek je 4. Takže máme pět různých možností, které mohou nastat a to jsou ty naše zbytkové třídy, které budeme dostávat. Tedy když bychom si měli představit, co zhruba struktura Z5 obsahuje, tak v úvozovkách pro nás méně formálně jsou jenom, je, jenom těch pět situací, které mohou nastat. A tady máme v té množině pouze cifry 0, 1, 2, 3 a 4. Tedy to jsou ty čísla, která my můžeme používat jako výsledek, jak jsme si říkali, že bychom ho měli uvést v tom základním tvaru, což znamená ten konkrétní zbytek z téhle množiny, tedy 0 až 4 v případě z5. Kdybychom byli třeba z 184, tak by to bylo 0 až 183 jako všechny možné výsledky. Tedy tohle by byla ta naše množina všech možných výsledků, tedy my bychom chtěli dostat do, tohle do toho našeho základního tvaru v tom smyslu, že musíme určit jeden z těchto výsledků jako zbytek podělení tou pětkou. Ještě více formálněji se pak uvádí to vyloženě, ta množina, jako zbytkové třídy, tedy my bychom je označovali jako 0 s indexem 5, tedy že zbytek je 0 podělení pětkou, pak bychom označovali jedničku. Podělení pětkou, pak bychom měli dvojku, pak bychom měli trojku, pak bychom měli čtyřku jako poslední možnou situaci. Tedy tohle jsou naše zbytkové třídy a takhle se to většinou vyjadřuje formálněji. Když mám ale nějaký příklad, kde je třeba modulo 5 a nemíchají se modula mezi sebou, tak je v podstatě zbytečné zapisovat, že všechno je to modulo 5, protože víme, že je to modulo 5 už od zadání. Pokud budeme mít tu abstraktní algebru a tam budeme studovat třeba ty grupy a podobně, tak tam je potřeba zapisovat to Z5 protože, a ty indexy 5, protože se může stát, že budeme přecházet mezi různými Třeba mezi Z5, Z7, Z8, Z4 a podobně. A jelikož budeme přecházet mezi těmi různými strukturami v jednom příkladě, tak je pak celkem potřeba zapisovat ty jednotlivé zbytkové třídy. Tedy, že se jedná o zbytkové třídy toho daného modula 5. Ale pokud je to jeden konkrétní příklad, kde nepřecházíme mezi různými moduly, tak pak je celkem zbytečné zapisovat ty hranaté závorky a ty indexy 5. A většinou se používají pouze ty čísla, protože nedochází k tomu zmatení. A někdy se to zapisuje tak, takže napíšu 0 s indexem 5 a přesto takhle rovnou čáru, ku příkladu. Ale to záleží, jakou učebnici vy následujete. Ale časem byste zjistili, že kdybyste dělali ty klasické operace s těmito čísly, tak pak je celkem zdržující psát stále dokola ty hranaté závorky. Stejně tak, když máme třeba tady zapsanou tuhle operaci, tak my obecně v tom nějakém Z5 nebo Zn máme ty operace, když dám obecně Zn, tak pak máme ty operace zapsané takto. Tady mám nějaké číslo A, v té zbytkové třídě a pak většinou plus zakreslujeme tímto kolečkem, tady bude nějaké číslo B. No a tím my říkáme, když sčítáme dvě čísla, že je stačí sečíst a pak určitou zbytkovou třídy, třídu. Tady, tady bude A plus B s indexem n. A jelikož tohle je nějaké nové plus, nějaké sčítání těch zbytkových tříd, tak se většinou zapisuje do tohohle kolečka. A jelikož tohle je klasické plus, že jenom sčítám ty čísla, tak tady to plusko je něco jiného než tady. Tady sčítám zbytkové třídy, tady tady sčítám nějaké množiny, tady uvnitř sčítám nějaká čísla. To je důležité si uvědomit. Stejně tak pro to násobení máme speciální znak, že když mám nějaké A a to násobím nějakým B tak je to pro nás, že udělám jenom součin a krát b v té zbytkové třídě n. Musíte si uvědomit, že tohle jsou naše cifry a třeba, když se podívám na tu dvojku a tady na tu dvojku, tak výsledkem tohodle, tady konkrétně jsou to stejné možnosti a výsledkem tohodle jsou všechna čísla, která mají zbytek podělení pětkou dvojku. Tedy takové číslo je třeba 2, 7, nebo třeba minus 3, nebo třeba 12, nebo třeba minus 8, nebo třeba 17, nebo třeba minus 13 a podobně. Takže tohle pro mě v podstatě zastupuje množinu všech možných výsledků po dělení, nebo takhle, všech možných čísel, které když vydělím pětkou, dostávají zbytek dvojku. Tedy tohle je pro mě nějaká množina. Stejně tak tohle je pro mě ta stejná množina, jenom je to zkrácený zápis, aby ho neměl tak složitý. Tedy v tomhle případě musíte vnímat, že tohle je množina plus množina, když to tady to je jenom sčítání nějakých dvou čísel. Stejně tak tady je to jenom násobení nějakých dvou čísel. Ale když bych pak používal tyhle operace, tak když bych pak chtěl stejné zadání příkladu, jako je tady, tak pak by to znělo nějak takto. Vz, pět, určete. A pak by byla ta operace, který já bych měl v podstatě, kdybych to extra formálně zapsal, tak bych měl 156, 5, krát, tady bude to s tím kolečkem, 231, 5, a teďka bych měl plus, protože mám pouze sčítání, no a tady bych dal minus 5, jako tu zbytkovou třídu. Tedy tohle by byl správný zápis toho stejného příkladu. Jenomže my formálně víme, že plus je v podstatě přičítání toho opačného prvku. Tedy to, takhle by vypadalo to naše konkrétní zadání, Tohle jsou jednotlivé množiny, mezi kterými máme tyhle operace. No ale teď bych, vím, že bych to mohl přepsat, tedy tady to bych mohl ignorovat, dát dohromady a vynásobit ty čísla. A tady by bylo hodně formalismu a hodně toho přepisování. Přitom ta pravidla by byla úplně stejná. Jestli budu dělat výpočet v téhle oblasti, nebo jestli budu dělat výpočet v téhle oblasti, je to pro mě v podstatě to stejné. A ví Výsledek bude stejný. To, co jinak píšu, jsou právě jednak ty operace, protože si musím dát pozor, kdy jsem venku a když jsem uvnitř. A to, co je také jiné, je, že musím psát ty hranaté závorky a pětky. Ale všechny pravidla budou stejná. My si v podstatě můžeme vylézt ven, zkusit třeba vynásobit ty čísla. I když tohle v podstatě není prvek, který bychom měli, protože my jsme si říkali, že v Z5 máme pouze tyhle prvky, které používáme, tak my víme, že tohle je zástupce pro všechna čísla, která dávají podělení pětkou zbytek nula. Tedy tady budu v podstatě mít, mo moc, budu moct mít jakéhokoliv zástupce. My tady volíme ty nejnižší možné, ale klidně bych tady místo toho mohl nahradit třeba stovku, protože stovka, místo té 0, protože stovka má taky stejný zbytek podělení pětkou. Tedy je mi jedno, jakého zástupce já vyberu, tedy tohle je v podstatě ten stejný příklad, ale... Pravidla jsou stejná, operace jsou stejné, jenom jsou jiné zápisy. Tím pádem je pro nás mnohem snadnější se věnovat pouze těmhle operacím a vynechávat, pokud nebude samozřejmě docházet k té mílce. Pokud bychom měli různé ty zbytkové třídy, tedy jednou bychom byli v Z6 a v Z5 zároveň, což se stává velmi. Velmi zřídka, kdy my takové příklady nepotkáme, tak pak je celkem zbytečné zapisovat ty hranaté závorky a všechno k ním. Stačí zapisovat pouze tohle a dělat ty operace úplně stejné. A to, že napíšeme na začátku, že jsme v Z5, nebo že to chceme výsledek modulo 5, pro nás má úplně stejný význam a výsledek se stále budeme snažit zapisovat buď to jedním z těchto čísel, nebo v podstatě jednou z těchto tříd, ale ty třídy je zbytečné psát, protože ty zástupci jsou úplně stejní. Takže tohle je to, co jsem chtěl zmínit, že někdy uvidíte i tenhle zápis, a v podstatě, že to pro nás znamená to stejné, jenom trošku formálnější přístup. A to další, co jsem chtěl zmínit, je, že se právě v té modulární aritmetice, když jsem třeba v tom Z5, tak se jedná o rozklad. Rozklad množiny celých čísel podle nějaké konkrétní relace, která je dána právě tou dělitelností pětkou. Takže my si to můžeme představit, že se nám v podstatě ta množina všech celých čísel rozloží podle nějaké relace té kongruence, tedy ta relace kongruence pro nás je, my víme, že, že když, bychom to, když bych se teďka vrátil, teďka už je důležité znát ty relace a vědět, co ta relace je, ale když bych se vrátil k těm relacím, tak jak jsme si je zaváděli, tak my máme teďka vlastně množinu celých čísel a máme relaci R a říkáme, že dva prvky A a B jsou v relaci právě tehdy, když uh, Teďka mám množinu celých čísel, a právě tehdy, když měl bych zmínit, že budeme mít nějaké přirozené číslo, že platí, že n dělí ten rozdíl a minus b. Tohle by byla ta relace. Že my bychom zafixovali konkrétní třeba pětku v tomhle případě, no a pak bych ty dva prvky byly v relaci, pokud by pětka dělila jejich rozdíl. Což byla přesně ta kongruence, tak jak jsme jimi poznávali. A teďka bych mohl určit rozklad pomocí té relace. Tedy my bychom vzali. Uh, my bychom vzali tu naši množinu celých čísel, tedy tu naši množinu A, a my bychom ji rozložili podle té relace R. A to, co by nám dalo jako výsledek, budou ty zbytkové třídy. Tedy my bychom obdrželi jako výsledek v tom našem rozkladu, co by bylo? No bylo by v tomhle případě pět zástupců. Jinými slovy, my rozdělíme ta celá čísla na pět částí a v té jedné části bychom zvolili zástupce 0, v té další části bychom zvolili zástupce 1, pak zvolili zástupce 2, zvolili zástupce 3 a zvolili zástupce 4. Tedy v tom našem rozkladu by pak byly v podstatě tyhle množiny, které jsme vypsali tady. Takže 0, 5, 1, 5, 2, 5, 3, 5 a 4, 5. Tedy jedná se pro nás o relaci ekvivalence, tak já tady zapíšu přímo, že n rovná se 5, ať je to na tu konkrétní situaci, n rovná se 5, tohle je n, a tady 5 dělí. A víme, že je to relace na těch celých číslech. No a tohle je ten náš výsledný rozklad potom. A my víme, že jelikož tohle jsou třídy, té ekvivalence pro prvek 0 třeba, tak je nám úplně jedno, jestli třeba, já nevím, tu třídu 1 zapíšu jako 1, nebo jestli ji zapíšu jako 6, což je další prvek, který tam je, nebo jestli ji zapíšu jako třeba minus 9, což je další prvek, který tam je, tak my víme, že je jedno, jestli zvolím tohodle, tohodle, tohodle zástupce, protože všechny ty prvky jsou navzájem mezi sebou v té konkrétní relaci. Tedy my volíme toho zástupce, který je pro nás nejpříjemnější, což je v případě těch zbytkových tříd právě ty čísla 0 až 4, ale samozřejmě můžeme volit u úplně jiného zástupce. Což mě teďka dostává k těm příkladům, že tohle je pro mě stejná zbytková třída. Jako třeba, když bych si řekl, že to vydělím pětkou, tak podělení pětkou, tohle je zbytek 1. Tedy, jestli zapíšu tohle, nebo tohle má to pro mě stejný význam. Což je v podstatě vše, to, co se snažím spočítat. Já se snažím určit výsledek tohohle podělení pětkou. Jaký je ten zbytek? Stejně tak tady, jaký je ten zbytek podělení pětkou? Pak to dávat dohromady podle těch operací, které jsou zapsané zde, a určit ten finální výsledek. Takže kdybychom měli třeba Z8, tak by to byl stejný význam. Tady by byla osmička, osmička a tady bychom šli až od nuly až do té sedmičky a šlo by o rozdělení těch celých čísel do těch jednotlivých skupin podle toho, co je ten možný zbytek podělení tou osmičkou. Doufám, že jsem říkal osmičku. Takže tohle je jenom Špetka toho formalismu, abychom si uvědomili, že ta celá čísla rozdělujeme podle nějaké relace ekvivalence, což je právě ta relace té kongruence, a dává nám to ty zbytkové třídy, což jsou ty jednotlivé třídy příslušné té relaci podle toho konkrétního prvku, tak jak jsme si ukazovali v tom rozkladu podle té relace, ekvivalence. Takže to co, to, co, bych chtěl, abyste si vzali z tohohle videa, jako finále je, že jestli píšu tohle, což jsou ty příklady, kterým jsme se věnovali, nebo jestli píšu tohle, je to pro nás v podstatě v úzovkách ten stejný význam. Musíme spočítat stejné věci, používáme stejná pravidla, stejné operace, jenom jednou bychom to značili mnohem formálněji, v druhém případě mnohem praktičtěji, ale méně formálněji. Proto se budeme držet většinou tohohle způsobu, leda, že bychom chtěli zdůraznit, že se jedná O danou zbytkovou třídu, tedy pak bych explicitně přímo napsal, to, co to má vyjadřovat, tedy používal bych tohle. Ale většinou budeme používat klasicky čísla, zapisovat je. Jenom na začátku řekneme, jestli jsme v té 5C nebo v Z5C, ale většinou budeme používat to modulo 5, protože kdybychom používali Z5, bylo by korektnější zapisovat ty třídy. Ale většinou řekneme prostě, jestli chceme určit tady výsledek, nebo jestli chceme určit výsledek modulo 5, a pak budeme dělat ty operace stejné. A to, co se většinou budeme snažit, je udat odpověď v tom 0 až 4. Tedy obecně, když budu mít nějaké Zn, tak v tom 0 až N-1. A to by byl ten náš výsledek, kterého se budeme chtít do, uh, dopracovat. Takže tohle je ta souvislost s těmi relacemi ekvivalence, jenom abyste si uvědomili, že se jedná o to stejné a že se jedná v podstatě o rozdělení všech těch tě, celých čísel do nějakých skupin. Protože já vím, že když jsem třeba v Z2, tak já v podstatě mám celá čísla rozdělená na dvě skupiny. Jedna skupina, zbytek podělení dvojkou je 0, což jsou v podstatě sudá čísla. A ta druhá skupina, zbytek podělení dvojkou je jedna, což jsou v podstatě lichá čísla. Takže nám jde o roztřídění těch celých čísel. A v případě třeba místo Z2, třeba Z8, je to ta stejná situace, jenom máme 8 jednotlivých skupin, kde se vyskytují ty prvky. Takže to je ta souvislost mezi modulární aritmetikou a tou relací ekvivalence.